Ako myslíš, že nebude sníh? První týden v dubnu na Klínovci teda rozhodně bude. Na co všechno se můžeš těšit? Snowpark MA. Večerní lyžování. Lejbový barák. S výhledem na celý Klínovec. A prázdný areál. Hodně sněhu. Všude a sluníčko k tomu. Můžeš se těšit na fotky a na video. Hej, fotky a video budem dělat. Takový jsi nikdy neměl. Lejbový. To najdeš u nás. Na snowcampu. Slacklina. To jsem chtěl říct já. Všechno začneš v dubnu na Klínovci. Vychovatelka tam bude. Zahrada. Parádní barák, univerzální. To je z centru, můžete si půjčit snowboardy, vyzkoušet nový vázání. Od značky Capita a Union. Firma Snowbeach tohle prodává v České republice, takže těš se na pořádný desky, který si můžeš zdarma vyzkoušet a po kempu jí klidně koupit. Coaching, grilovačky, aquapark, tematické hry, party. Všechno bude unikátní a originální. Pojďme ještě jednou, najdeš kde? Snowcamp Maximo!